No a tak si to hromadíte někde? No v bytečku, ve sklepech různých, jo. Několik sklepů. A co máte nejhezčího? Co mám nejhezčího, jo? Nejhezčí mám takový objev z jednoho bazaru, to jsem kdysi sbíral kalendáře, takový ty 1920, 1930, takový ty ano. Starý kalendáříčky, kde byla spousta jako napsaných a starých reklam a takových věcí. Jo, a tam jsem najednou doma až zjistil, že tam je tuškou psaný milostný deník celý. V tom kalendáři. Od ledna, a trvalo to přesně od ledna do prosince, jo. Takže mám krásně celý milostný vztah třeba v tom, no. Tak to jsou takový úlovky, no. Pak mě baví si vozit věci z cest hodně. Jakože tím si hodně taky jako zadělal, nebo i hudební nástroje třeba, tak jsem si začal vozit. Prosím vás, to všichni swipujou jako dneska. A je to daleko rychlejší, tak ale ještě rychlejší je to říkat, no a to nevadí, no. Tak ale vy zase na druhou stranu komputer na nic moc nepotřebujete, než na vyřízení nějakých. No mě to mrzí třeba u té hudby, že tam, že to nedokážu. Tam je hodně programů. Který já vůbec neznám stejně, tak jakože to nedokážu propojit, no, že jsem tak v tomhle, jsem prostě, že tam jsme na tom stejně, bo já ty programy znám, ale bohužel. Jo, takhle. Já to se s nima dělám, když to dáme dohromady, tak to jako vařím a do toho někdo řekne, co to je za pas zvuky, takže to asi jako vypnu, ale v hudbě se dá hodně s tím udělat. No, no já vím, no, ale zase naštěstí, zase ten, jako já mám hrozně rád ty nástroje, když fakt tam funguje, že vám rozeznějí, že jo, ty adekváty, to tělo, to prostě je dokázaný, že to funguje. No to jo. Podle mě víc, no, že ten počítač je v tomhletom pro mě. No, tak je nepochopitelný, jako no. Pomocník, no. Je to pomocník, no. Pomocník a druhá věc je taky, někdy vám může dělat jenom jaksi playback a podobně, nebo zvuky, já efekty. Já vím, já říkám. Chili mail, ha, co s tím? Je to fakt, že u toho končím docela, no. Jo, a ty základní věci zvládnete, to už dneska musíte. To ne? Musíme, no, to je jasný. Jo. A mobil jako? Mobil mám rozbitej dost, no. Ne, já myslím, jestli ho jako ovládáte. Ty základní funkce. No ty myslím, základní, jo. Nemám maily. Jako toho aligátora, to nemám, toho aligátora pro důchodce, to ne, ale. Ne, ale tak jako mail poslat, kalendář si udělat. Kalendář nebo, vůbec, to papírovej. Papírovej. No, mhm. No, takže to je vlastně asi jenom ten mail, no. A SMSku pošlete, ne? Tak to zvládnu. Jo. To víte, že jo. No. Umíte ji nadiktovat? Nadiktovat, to jsem zatím ještě nepochopil, tady ten fenomén. To není to, tak těžký, já vám zkusím prozradit jak, základ. Jak se mluví do telefonu to? No, prostě mluvíte. Jo, ale když vám někdo dá zprávu plnou informací a vy se pak celý musíte znova poslouchat, tak to vůbec nechápu. Ne, vy mluvíte a ono to píše. Jo, tohleto, tak to obdivuju. Ano. Nedoufal se marně. Já myslím tu technologii, že obdivuju. Že no tohle prostě, je ta technologie. Že jsi si jednou s někým psal a věděl jsem, že řídí, že někam jede. No. A strašně dlouho jsme si psali. Já jsem říkal, hele, to není dobrý, aby jsi takhle jako se mnou psal při řízení a pak jsem pochopil, že jako tohle to existuje. Ale nikdo mi to neřekl, nikdo mě to neřekl. Takhle, má to každej. Teď jde o to, kdo to používá. A jak se to používá? Vy to používáte, jo? Já jenom mluvím. Ale, no ne, tak tam máte mikrofonek na klávesnici, tím to končí. A to pak ztratíte zase gramatické schopnosti, ne úplně? Jaký, když to opravuje stejně? Fakt, jo. No, když on opravuje sám. A já to, vy to ťukáte? Jako, mám chytrý telefon, ale i na něm to musím ťukat, ano. Můžete svejovat. Jako, že napíšu písmenko. No takhle, jedete celý slova. Fakt? Tak asi jsem staromilec v tom případě. Já jsem si musel užít tuhle chvilku, víte? Jo. Jsem vás dostal na kolena na chvíli. Jsem úplně zhroucený. Ne, tak vidíte, tak je to sprdlo, že jo? A co jste dělala potom? No, co jsem dělala potom? Pracovně? Já jsem přišla s miminkem domů a šla jsem někde, to je v té době ještě na sociální někde úřad, a ptala jsem se, proč mi to bylo provedené. No, oni mi řekli, že se mnou se o tom nikdo bavit nebude. A vyhodili mě ven. No tak je to vyřešený. No, oni ano, nejsou doktoři, určitě, že jo? Určitě. No a zajímáte se taky v rámci té péče o děti, o tu problematiku třeba těch dětí v Norsku? Tak tohle to není úplně jako šálek moje, já jako, vím, no. Abych no, to do toho nějak zasahovala. No já nechcem se do toho protože zasahovala. Protože mám tam ještě další kolegyně, které umí na 100% taky takhle pracovat. Aha. A já bych jim to i určitě přenechala, když já už dělám tu nedobrovolnou sterilizaci, aby o tom taky někde mluvili. No ne, ale nejenom já, jo. Protože jsem to pořád jenom já, Elena, teďko. Která mluví, no.
No já vím, tak je vám to blbý vůči kolegyním, že vás je víc a že pracujete na stejné věci stejně. Mm-hmm. Ale na druhou stranu dneska asi ta problematika už se týká víc těch míň vyspělých zemí než Česká nebo ty Evropy, ne? Tak určitě ano, jako, ale zase některých těch říkají, že nemají s tím třeba takový problém, myslím si, jako u nás v Česku ještě. Jo. S tím je. S tou sterilizací? Ne, mluvíme přece o těch rodinách, jste říkal. O těch rodinách, no to jo. No ale já myslel, že mluvíte o tom, že jezdíte po... Jo, o té sterilizaci, no tak to určitě taky, ano. Takže. Čili vy chodíte do rodin? Ano, a pomáhám s tím. Každý den? Chodím do práce, no. A to máte... Nechodím do divadla. No, tak divadlo je taky práce. No. Někdo si někdy myslí, že jsem jeho v divadle, protože... Ne, já myslel, že to berete, že herec je vlastně pořád na zábavě. No, ale že není v terénu. No. Já nevěděl, co to je terénní pracovnice, já vám pak můžu vysvětlit, co to znamená být herec. No. Ano. To je taková práce v divadle, ne v terénu. No, ale tak říkají, víte? Já vím, ale tak vy ty rodiny to máte pořád stejný, ne? No pořád stejný je mám, ale oni mi přibírají, jako, protože rodina přijde, řekne, že potřebuje prostě něco řešit, tak tím pádem už je můj klient. No a kolik jich máte, těch rodin? Například jich 15. 15? Třeba. No. Jo. No a podle čeho vás hodnotí? Tak vy se snažíte, aby ty rodiny byly co nejkonzolidovanější v rámci možností. Někdy se to daří, někdy hůř, ne? Ano, určitě. Někdy se nepodaří všechno. No a někdy se, ale, no a prosím vás, kolik vás je v tom spolku teda? Tak v tom spolku jsou tak, který má vlastně nějak komunikuje, tak 200, přes 200 žen. 200? No to je hodně. Či nevíc. Jo. Ale hodně. Já tak, jako, co s nima komunikuji, tak 200 žen. 200 žen. A všechno to z tohohle období nebo předtím ještě a krátce potom? Takže ano, přesně je to z toho období i z toho pozdějšího. A kdy období. To tak jako skončilo, dalo by se říct, tak plus, tak minus. My jsme začali jako ten spolek nějak v roce 2005. 2005 až? Jsme začali, no. Ten spolek o těch sterilizací? Ano, ty až ženy 2005. Jako, ano, 2005. Tak vám se to stalo v roce 90. No jo, ale nikdo mě neposlouchal. Aha. Komu jsem to měla říkat? No já chápu. Nikomu. Neměla jsem to komu říct. Takže až 2005 se ano. To vlastně... Aha. Ano, až 2005. A začali jsme se vlastně takhle společně... Poznávat. Stýkat. Ano. No a že kdy to teda skončilo podle vás, podle těch kolegy? Do roku se nepletu takových... Máme 2019, 2014, 2013 nějak. Ještě jo? Ano. Opravdu? Naposledy tam bylo, jako chcete vědět naposledy, no. To bylo tak 2007, které tak to provedli. Teď jste říkala 2014. No jo, 20. Já myslela v těch porodnicích, jako víte, celkově. Jo, v porodnicích. Tam ten informovaný souhlas a všechno, co k tomu mělo být. Tohle jo, takhle, tam neměli. Jo, že to bylo postaru v porodnicích. Ano. Ale ten zákrok jako takovej... Ano, takový 20... ten zákon, ano. Ne zákrok, říkám. Jo, ten zákrok, ten byl 2007 7. naposledy. No, to jste mě uklidnila trošku, já jsem se lehl, že ještě před 5 lety se tady... Ne, ale ten zákon vlastně se... Ale že tohle to, že v té nemocnici musí být informovaný ty ženy a že nemůžou takhle zneužít ty situace, ano. Tak to je od 2014, jo, nebo... No, tak nějak, no. No. No tak dobře, tak ale zaplať pánbu, že už to je. No, tak ale kdybychom s tím nevyšli najevo. No tak bude, jako ale se dělo. No tak aspoň máte trošku odpověď, proč vás ta BBC tam zařadila. Ono se to někdy nezdá, některé věci mají velký význam. No tak asi pravděpodobně ano. No, já byl na druhé straně, to mi nečtem. No ale ono je hlavní, že ty komise chvátají být co nejrychleji z doma. To, no, to by se nemělo dít asi. No ale tak to je, podívejte, to je jeden z hlavních principů země, být co nejdřív doma. No. A co tak, nejdřív venku pak ale, zase. Ale když já porovnám, jak je to v Česku, že to sečteme za odpoledne, no. Třeba v Indonésii sčítali 2 měsíce. Já vím, ale co dělají Indonézani v pátek, v sobotu a v neděli? Jezdějí na chalupu, nejezdějí, no. A druhá věc je, jich je hodně. Je jich 250 milionů. 250 asi. Milionů, zatímco my se známe, takže my to nemusíme ani sčítat. Se tady známe osobně. No, ale tak vy se tomu věnujete, že jo? Jo, jo. A kromě toho ještě máte tu, vaše velký hobby jsou mapy. Dalo by se to tak říct? Jo. Že
jak si rád chodíte podle map, nebo studujete mapy jako takový? No tak to jsou trochu jiný mapy. Jo. Já to, co studuju tak a vytvářím třeba v rámci výzkumu, tak jsou volební mapy. Volební mapy, aha, no tak. No a to podle čeho chodím na GPS, tak to je taková normální turistická mapa. No a já myslel, že i tam máte nějaký speciální mapy, to ne. To ne, ale já ani ty turistický vlastně moc nepoužívám. Ne. Tak, když někam... Vy si chodíte na procházky podle politický mapy. No. Jo, jenom tam, kde volí. Já se protáhnu kolem ODSky. Vezmu to, stanem dolů a... Ano, jsem doma, no. Tady je nějaký... Tady je nějaký prstenec vysoký podpory té strany, tak tam se vyhnu. Jo. Jo, na pravice, levice to v Česku v podstatě není. Není, ne. Takže už jdeme po těch kandidátech, po lidech a případně po nějaký konkrétní myšlence. A vy máte jako zpracovaný ty mapy vždycky podle voleb, to studujete potom? Jo, jo. Jo. A je tam něco zajímavého třeba, nebo je tam nějaký vývoj, nebo sledujete tam nějaký pohyb? No tak já třeba poslední teď, co jsem zkoumal, tak byly krajské volby v Jihočeském kraji, k tomu mám jako blízko. Ano. No, tak tam ten efekt souseda je úžasný, třeba u osoby Pavla Hrocha, to je starosta Kovářova. A ten dokáže mobilizovat voliče 20 kilometrů daleko, ještě pořád prosím. Volí stranu jenom kvůli němu. 20 kiláků má dosah Hrocha. Jo, jako kraj není tak velký. A v rámci kraje vlastně čtvrtina kraje ho zná toho Hrocha a důvěřuje mu. Čili on vozáří krajinu v podstatě, no? Že to má vliv na volby, bude volej jeho, tím pádem jeho stranu. No já tomu říkám lokální loajalita. Aha. Že předpokládám, že když zvolím kandidáta, který je ten můj soused z okolí mýho bydliště, no takže potom, když teda tam se dostane na nějaký post hejtmana, no takže ty penízky potečou do mý obce. Jo, budeme se tady mít líp. A tady, no, tak to lidi mají ale obecně tuhle představu, no, že když někdo od nás... To třeba není jenom představa. Tak je to realita z velké části. Prosím vás, a to si všechno takhle šťouráte na webu? No, jo, jo. Jo. No, to jste mě zaskočil trošku. No, ale takže tyhle silný zářiče, vlastně podle nich se dá určit, jaký... I to, co říkáte vy, ta kandidátka, že to mají blbě, protože tam mají někoho dobrýho a oni dají... A nebo ho nedají, nebo ho dají na blbý místo. Spíš prostorově to neumí poskládat. Jo, takhle, že on by byl dobrý v Jablonci a oni ho blbou ní dají třeba na Moravu. No, třeba, a nebo už, když už i v rámci toho kraje, takže tam naflákají, já nevím, v Karlovarském kraji, tam naflákají 50 lidí z Karlových Varů. No. No a už tam nedají nikoho z Aše, nikoho. Jo, takhle. No. Prosím vás, co Brno? Brno musí mít zvláštní jako parametry. Brno mě moc nezajímá. No, tak už tam teď nejezděte. No. Tak to jste udělal moc hezky. No, my to teď naštěstí... Teď jsou Brňáci, tak už se ani nedostanu. Ne, my to krátíme, ten pořad, můžeme se pak domluvit, jak to zkrátíme. No, ale... Vy teďko musíte odsud domů nějak? Musím, ale jo. Možná si řeknu tomu vašemu řidiči, co mě sem i vést. Ne, a že bychom šli ke mně založit tu firmu rovno. Ráno bychom vydali tiskovou zprávu, že volby začínají být nuda. Ale, no tak to bude velmi atraktivní. A ještě něčemu se věnujete, kromě politické geografie, v rámci, myslím, těch studií? Jo, dřív jsem se specializoval na cestovní ruch. Cestovní ruch? Ten byl takový hezký. A jaký zajímavý poznatek jste tam objevil, nebo co myslíte, že je zajímavý? No, já jsem spíš byl přes metodické otázky. Jo. Metodiku hodnocení potenciálu destinací různě. Hodnocení potenciálu byla destinací. Byla strašná věta, že jo. To jste řekl tak hezky, no. Že jsem si říkal, že si půl lehnout už tak. Ale vy jste studoval údajně Izrael. Já jsem porovnával Izrael, Gruzii a Kypr. Izrael, Gruzii a Kypr, no. A jak to dopadlo, nebo co tam jste, jaký jste tam udělal poznatek? No, poznatek je takovej, že jsem vypozoroval, že do budoucna teda Gruzie má ten potenciál z hlediska přírodních podmínek ideální. Jo, že tam teď to půjde strmě nahoru. Lidi už ji objevili. Jo. Už tam nejezdí jenom jako takový ty, co fakt s baťuškem, jo, ale už se tam jezdí hromadně. Co chtějí být někde, kde nikdo nebyl. No, už se tam jezdí hromadně. To je 4 miliony lidí ročně třeba zahraničních turistů do Gruzie.
Takže právě už to pro ty, co vyhledávají místa, kde nejsou lidi, Kypr. Tak to přestává být zajímavý. No, Kypr, to jsou pláže, no. No ne, ale co jste zjistil, z toho jsem myslel, že jsou Kypr pláže, to vím, ale... No, Kypr stagnuje. Ten už moc nemá kam, no. Kapacita Kypru je taková, že tam jsou ty hotelové komplexy a... Je to. A je to hotovo. A Izrael? Tam se lidi bojí teď. Bojit by ne. A u nás jste se nezaobíral turistickým ruchem? Jen tak pokud. Ani moc ne, no. Ne. Tak u nás cestuju sám. Takhle cestuju sám. Co to znamená cestuju sám? No, že radši zkoumám to zahraničí, protože do toho se tolik nepodívám. Já mimo cestuju, to znamená jedete něčím, nebo jdete, nebo... Všechno. Já většinou někam jedu, no. A pak tam jdu. Takže my jsme se to pokusili přeložit. Někam si dojedete a tam se jdete projít. Jo. A někam jedu a pak tam jdu. No. Ono 160, hele, ale... Jsou tam temný kouty taky, no. A když někam jedete, tak si určíte, kam jedete a proč, anebo jenom tak, jako na zdařbuk si vyrazíte? No tak teď v poslední době se spíš shodneme s přítelkyní, kam bychom se jeli podívat. Kam byste se jeli? A tam pak jdete někam. Jo, jo. No ale co je taková motivace toho, co vás zajímá? Ještě teda kromě toho vašeho oboru, kromě pokru. Vy jste takový soutěživý. No, vy jste byl několikrát v těch televizních soutěžích taky. Taky, no. Ježiš, teď jak jste tam ukázal, jak se bojím, že tam něco máte. Máme fotky, no. Ale vy, jak je soutěž, tak to je vaše, že jo? No, když se mi ozvali, že půjdu k vám, tak no. Já jsem napřed si přečet, že je to natáčení, tak už jsem se radoval, že to bude nějaká soutěž. No. A pak jako... Tady to máme. No, je. No, že to bude nějaká soutěž. No, ona to je trošku soutěž, ale nemáme tu rozhodčí naštěstí. Ale vy jste soutěžil v těch chytrých hlavách nebo v čem? Nejchytřejší Čech tohle. Nejchytřejší Čech. No v podstatě, jakmile nějaká soutěž, tak vy jste tam, že jo? To je zeměpisná olympiáda. Zeměpisná olympiáda. A celostátní kolo. Celostátní. No, tohle už je mezinárodní. Tohle už je mezinárodní, aha. To už je s bronzovou medailí na krku. A nenudí vás to ty výhry takhle? Tohle je s bakalářskou prací třeba. Tohle s bakalářskou prací. Ano, tak nenudí, to je taková motivace. No ale chcete vyhrát, ne? No jak kdy? Jsou typy soutěží, kam jdu, protože si chci zasoutěžit jenom. Jenom si tak užít ten princip té soutěže. To golf. To tam je napsaný. Vy si myslíte, že já mám 16 minut, zele. Tam je nápis golf a on mi řekne, to je golf. No. Prosím vás, takže soutěže, no ale tak to máte jenom jako hobby, ne? Jo. A já myslím, jestli máte ještě něco kromě té geografie, takový váš koníček, jako kde uplatníte to svoje logické uvažování. Ne? Ve volném čase se snažím radši vypnout. Jo, on ten mozek se taky musí odpočnout. No právě. A ono 160 plus, to on je horkej. Ale on je z toho pak člověk i nemocný, třeba když moc přemýšlí. To já neznám. Já nemám. Jako, že vás bolí hlava? No tím to začne, ale jo. Pak je jako třeba týden nemoc. Jo. Jako, když se soustředíte moc na nějakou práci? No to bylo každoročně po finále logické olympiády, jsem pravidelně onemocnil. No, protože toho máte moc tam. No, a to už se tam zavaří. No, to mě nehrozí, já to mám tak akorát. Pak i cítím, že je vlahej, jako, ale... se ohřeje na 19 a je to dobrý. No a tak budete případně pracovat, když o vás budou stát třeba politické strany nebo nějaký ty výzkumný jejich týmy a tak dále, tak... Nebudu se tomu bránit. Nebudete se tomu... Budete se vůbec něčemu bránit? Asi ne. Asi ne. No a taky byste si to mohl zkusit v zahraničí něco, ne? Potom jste neuvažoval? No to spíš akademicky na stáž do zahraničí, nebo... No akademická nebo pro nějakou firmu, že jo? Jo, takhle. To vás nenapadlo, jo? No mě to spíš neláká. Neláká? Mně se v Česku líbí. No já vás chápu. Mně taky, ale já s těma 16 tady vystačím. Já se nikam nederu, že jo?
Ne, tak jsem se ptal, protože často lidi hledají v těch oborech ty přední firmy a takový, tak to zase není tak důležitý pro vás. Asi ne. A vy bydlíte tam někde poblíž Budějovic? No tak 50 kilometrů od Budějovic, to už není moc poblíž. No na český poměry ne, no. Na americký je to v Budějovicích. Spíš u Písku. U Písku, u Písku, jo, jo, vlastně u Písku. No a tam zůstanete taky, tam je to krásný. Spíš v Praze. Teď už studuju v Praze, jak jsem si tady zvyknul. A v Brně jste nebyl ještě? Byl. Byl. Párkrát, jo. No. Tam byste si... A ono je to tam hezký. Je, to je hezký město. Já teď musím žehlit, Robert. No, no, no. To zase s těma 16 tomu rozumím. Tam je to hezký, no. Ale ne, myslel jsem, jestli máte nějaký koncept ještě, jak budete si organizovat ten svůj soukromý život s přítelkyní třeba. Nějaký domeček v zázemí Prahy, zahrádka, pejsek. Jo. No to jste trošku jako i starobní, ne? To už ty dneska jednou bylo, co jsem tak poslouchal. Jako zahrádka, pejsek. Jo. Ale já jsem to poslouchal v zákulisí, já jsem taky vůbec nevěděl, co jste tam říkal, zapojí mi ty tahy na mobilu a tohle. No, ne, vůbec. Díky, no. Že to vůbec neexistuje, že? Ne, já ne. Snad není pravda, ho tady nemá. No, že nemusíte vypisovat ty slova, no, a swipujete ne, to. Ne, neznám. Aha. A vopřed... Gora klid, jo. Už tak se svlíkněte do půl těla. Čili vy nejste tenhle ten... To je zajímavý, no, že ale občas se mi stane, že omylem tam jako přejedu po tom displeji a ono to něco napíše, ale většinou něco zprostýho třeba, nebo já nevím. Ono to píše, na co myslíte. Jo, takhle. Ne, to slovo, tak píšete to slovo, jak jo. Je poskládaný, tak to také děláte, ono to napíše. A vy teda děláte ty výzkumy, jste furt na internetu, ale počítač není tak úplně váš teda kamarád. Jo, ten je. Komputer jo, ale mobil no, takhle, software docela jo, nějaký programy a to, ale jak se něco pokazí, tak to musím volat technikovi. No to je jasný, no tak to přece se v tom nebudete hrabat, ne, ale já, že žasnete nad tím psaním na klávesnici, což je banalita, jsem si myslel, že vy budete mít na mapy dobrý mobil, že jo. No, tak. Prosím vás, ty mapy taky to zkoumáte? Co jsou ty mapy v těch mobilech a komputerech? Google, ne. Seznamu. Občas spíš tam pošlu, že mají něco špatně. Mají radost asi, že jo, že se ozvete takhle. Oni na to mají lidi, kteří to opravujou. A co, jak najdete, že tam je něco špatně? No, když třeba jdu a píše mi to, že tam má být cesta, je tam neprůchozí les, tak jim řeknu, že tam mají chybu, no. A jste si jistý, že to máte dobře? Jakože nejdu blbě. No, to může být ta cesta třeba na druhou stranu. Nevím, no. Jo. A někdy to opravili, to, co jste tam napsal? To oni vždycky opraví. Jo. To je zajímavý.